Dneska u oběda chviličku vymyslel jsem básničku. Řeknu vám, co večer bude. Budem trsát, co to bude. Luboš bude uvaděč velký, snad vykoutá se do večerky. A Honzík. Mimino uteklo. Honzík byl dnes obr velký, teď už kaká do své plenky. To Andy, ať se nezdála, včera všechno vyhrála. A zbývá naše tichá market, co roztančí večer parket. A to je celé pozvání, až právě budík vyzvání. Market budík.